V Bolaticích slavnostně vítali do středu obce nejmladší chlapce a děvčátka. Jarního vítání občánků se zúčastnil velký počet dětí i jejich rodičů a dalších rodinných hostů. Letos jich budeme vítat celkem 36, z toho 17 děvčátek a 19 chlapců. 36 malých občánků se svým dospělým doprovodem usadilo do sálu kulturního domu a ceremoniál mohl započít. Jako jedna rodina si všichni symbolicky připili na zdraví. Na zdraví vašich dětí a na zdraví vás, rodičů. V kulturním programu vystoupili děti již o něco starší, které si pod pedagogickým vedením připravili pestrý program. Věřím, že rodiče i babičky a dědové, kteří dnes přijdou, se budou hezky bavit u zpívání dětí z mateřské školky i ze základní školy. Moc děkuji paní učitelkám za přípravu dětí. Za dětmi přišly dokonce i pohádkové sudičky. Boží požehnání, aby rostly rodičům jenom pro radost. A já přeji všem dětem všechno jen to nejlepší, hodně štěstí, zdraví a úspěchu v osobním životě. A já přeji všem dětem hodně štěstí a hlavně zdraví a rodinu pohodu. A já přeji všem maminkám a jejich dětem klidný spánek a sladké sny. Starosta se ujal slova a popřál dětem krásné dětství v jejich rodné obci. Zástupce obce následně přál také rodičům, a to mnoho radostí při výchově svých dětí. Moc jim přeji, aby ty děti opravdu tak v takovýchto rodinách vyrůstaly i nadále a aby se jim v životě moc dařilo. A hlavně, aby zůstali i až budou dospělí, aby zůstali v Bolaticích. Rodiče dětí pak jednotlivě přistupovali s dítětem v náručí. Je to o něco méně než v předchozích letech, ale to vůbec nevadí. Důležité je, že děti jsou zdravé a že žijí ve šťastných a spokojených rodinách. Každý malý občánek byl obdarován dárečkem na památku se svým jménem. Samozřejmě také děkuji mým kolegyním, které připravili pro děti ať už osušku, finanční částku, tak i pro maminky kytičku, protože dneska je Den žen, takže všem maminkám taky přeju vše nejlepší k svátku žen. Jako další vzpomínkou zůstanou přítomným pořízené fotografie. Z Bolatic, Radana Doležilová. Moc děkujeme, že jste přišli se svými dětmi tady na Slovensku.